1983. Na svatbě Donny a Hyda. Musím jí vidět těhotnou? Ježíši, kež bych se tak probudil. No, třeba už se neprobudíš. Je to sen v kómatu. Velké gratulace pane a paní Hydovi od nejlepšího moderátora ze Cedar Rapids. Ty vole, jsem rád, že tu jsi. Jo, a můžu políbit nevěstu? Jo. Sakra, Kelso! Nevěsta se nelíbá jazykem. Kde je jídlo? Prosím, zlato, teď to není moc. Žádný zlato, mám hlad, hubeňoure. Čau, formene. Tak kdy do toho s velkou rondou praštíš? No, to nevím, mám moc práce v hypermarketu, no a ona musí spářit psa a podvádět mě. Jackie? Burghartová, jsi to ty? Omlouvám se, my se známe. Jsem Michael. Kelso! Něco mi to sice říká. Víš, myslím, že kdybych nebyla šťastná světa znalá letuška, snad bych si vzpomněla, že jsi na mě měl malý vliv na střední. Jsem teď v televizi. Vždycky jsem tě milovala. To buď na svého staršího brášku hodný, není tak silný jako ty. Bratr, co to má? Pořídili si syna, kterého vždy chtěli. No, synku, jak říkám Erikovi? Blbou ne! O, to je ale nádherná svatba. Je velmi hezké, když se děti vezmou a odstěhují se daleko od svých rodičů. Nebo když se nevezmou a zůstanou doma u své maminky, od které se nedokážou odtrhnout. O, bože. Ty, Kelso, vole, tvůj svatební dár, to je klasa. Najdeme si čudnout? Tak jo. Ty odcházíš? Nesnážím tě, brnkni. Fezi. Měj se, Wisconsine! Tohle je... Tak... Tohle mi chybělo.